Hráč si vytvoří svou postavu a může se... <laughs> To mu chybí trvalá perleťový náhrdelník. Yeah, action, like a a s Helldivers jsou už to, jsou už live, ale to jsme měli dát v partě, ale Melichar se přesunul na jinačí platformu GG's. TOP 10 nejdražších herních virtuálních předmětů. Kolej, to je tam Flygun a co jako, já se dělám na YouTube, ne na něj. Kdo si nikdy nekoupil nějaký neexistující herní předmět za... Já. Já. A pár stové. Já si ho nikdy a vypadající skin, zbraň nebo jen větší místo pro vaši virtuální postavu. Někdy jsou ceny ale šíleně vysoké, až se vám může zdát, že by je nikdo... Games! jen stručně, nemám čas na streamy, bavíš mě na YouTube, jsem tu jen na skok. Oh. Ty jsi blázen, ty jsi blázen, Peťan. Peťan, ty jsi blázen, to jsi nemusel. Teď to bude chybět. Jsi si jistý, že to opravdu nepotřebuješ? Oh my god, oh my god, chat. Oh my god, oh my god, chat. Oh my god. On poslal, on opravdu poslal dva tisíce korun o Ty jsi blázínek, ty jsi blázínek. OMG, oh já ti děkuji, já ti, já ti děkuju, já ti děkuju, já ti děkuju moc, já ti děkuju z celého mého, z celého mého srdce, děkuju, já ti moc <laughs> já nevím, co mám dělat, yeah. Jak ví, jak děkuje holka za dvakádo, no. A stručně! Nemám čas na streamy. Bavíš mě na YouTubu. Jsem tu, je naskok! ...virtuální postavu. Čekaj, jsem nenechal X-Tisíc Plants vs. Zombies 2 a potom se tady nerd tam vůbec nebaví. Někdy jsou ceny ale šíleně vysoké, až se vám může zdát, že by je nikdo nikdy nekoupil. Kdyby je reakce na opatův rozchod. Kámo, vypadám jako že reaguju na rozchody, jebetí. Mé jméno je nerd Adam, Co, na, na, A dneska se podíváme na top 10 nejdražších herních předmětů za skutečné peníze. Ten video dozvíte jako první. Po případě se staňte členem profesionálem a vaše jméno se ukáže na konci každého videa. A teď už si užijte video. <tějí> Killer Exclusive Team Fortress 2. Ve druhém díle akční online střílečky najdeme celou řadu zajímavých klobouků. Ten nejvíce žádaný je ovšem světle béžová hořící Fedora s kartičkou Press, kterou může nosit... Chat zcela jistě. Je Team Fortress 2 komunita, absolutně normální vyrovnaná komunita, který definitivně z toho, že už roky nedostali jediný content update. každá třída. Původně šel předmět získat pouze tak, že si hráč koupil staré vydání časopisu PC Gamer, ve kterém byl kód. Ve hře můžeme najít verzi bez ohně, která má ovšem nízkou hodnotu. V roce 2014 byl nakonec jeden z klobouků prodán prostřednictvím tržiště šárko, za přibližně za 12 000 dolarů, tedy 275 000 korun. Skutečně jen mezi hráčem známým jako Shadow a kupujícím Gororem. Dodnes se jedná o obchod s nejvyšší hodnotou v historii Team Fortress 2 a komunita na něj stále ráda vzpomíná. Ty jako tyhle ty bobrovský obchody jsou většinou nějaký Fury, ropný šejkové. Diablo 3. A to je takový Nalezený jako jeden zbraně, která uděluje největší Ale... poškození ze všech jednoručních zbraní, byl přelomový okamžikem třetího Diabla. Tento legendární palcát, který vyžaduje jo. úroveň 60, získal nechvalené prostě. Já bych jenom rád na tomhle místě seznamu udělal veřejný shoutout Michalovi z Medmonku, že ačkoliv měl, doslova měl čerstvě dítě, manželku a launch novýho Medmonk produktu, tak protože vyšlo Diablo 4, tak jel na skútru, zlomil si kost, aby mohl být měsíc doma a hrát Diablo 4 při vydání. Jakoby tomu říkám pravý commitment. To je líder firmy. Deputaci díky využití chyby v přidělování poškození. Se základními statistikami 11 až 14 tisíc poškození za sekundu je dokonalým nástrojem pro DPS. Původní majitel zbraně prodal palcát za pár tisíc dolarů, aby údajně zaplatil nájem. Následný majitel však předmět prodal za 15 000 dolarů, což je přibližně 345 000 korun. Když se někdo prodejce v Bursel zeptal, co bude dělat s pohádkovou sumou, odpověděl, že bude kupovat další předměty. No Marcus jistě, Řekl, si to správně ztabloval. Co to je? Proč jsme to Dragons tohle Sling, kupoval. Sabre, Age of Wulin Tohle MMORPG bylo spuštěno v Číně Doufám, že, že tam bude nejdražší prostě obchod a sice to, jak Melichár úf kámoš, mu kupoval nějaký dračí mince a tohle z toho a totálně přečerpal fotrovou kreditku si myslel, že ty, že ty SMSky jsou zdarma V srpnu 2012, ale největší pozornost klidilo na štědrý den 2011 Společnost stojící za hrou pořádala aukci, kde si hráči mohli zakoupit herní předměty, které mohli při spuštění hry použít. Celkově se prodávalo 15 předmětů v hodnotě tisíce dolarů. Nejcennější byl však obrovský meč Dragon Slaying Saber, který byl nakonec prodán za šílených 16 000 dolarů, tedy 367 tisíc korun. Ten existoval pouze jeden a nikdy nevznikl žádný další. Hmm. Hra byla teprve v beta verzi, takže byl tenhle bohatý hráč naprostý šílenec. <lík> <lík> Inteligentní opice! Prostě, ano, právě jsem dal 350k za meč do hry s grafikou z roku 2005, kde můžeš bojovat s opicí, jak si to poznal. Co to je Treasure Island Entropia Universe. Tohle vesmírné MMORPG se zde ukáže ještě několikrát. Takže je potřeba vysvětlit několik věcí. Jako třeba že přes ohr, to perou která prachy. Používá takzvanou real cash economy. Neboli herní peníze mají svoji přesnou hodnotu v reálné měně. Pokud tedy někomu prodáte vaší loď, můžete si nechat poslat peníze na váš skutečný bankovní účet. Okay. Musíte mít ale na paměti, že investování do této hry je vysoce rizikové. Velké štěstí měl neznámý hráč, který prodal ostrov pokladů za 26 000 dolarů tedy za 597 tisíc korun. Tento virtuální ostrov plný příležitostí k lovu, těžbě a profitování má podle hráčů nesmírnou hodnotu. Já bych si osobně radši koupil bazarové auto. Ten nerd Adam má šajnu, kolko stojá skiny na CSK Asi nemá. Nemá no, proto je CSGO skin v náhledu toho videa, ale jinak jako OK brosky. Dragon Lord tam daj. No jo, Second Life, už jsem čekal, kdy tam bude. Amsterdam, Second Life. Jak samotný název napovídá, jedná se o simulátor života. Hráč si vytvoří svou postavu a může se... <laughs> Tomu chybí trvalá perleťový náhrdelník. ...se věnovat početným aktivitám s ostatními hráči. Můžete například postavit dům nebo dokonce celé město. Jeden z hráčů tak nechal postavit virtuální město Amsterdam, a prodal ho za neuvěřitelných 50 tisíc dolarů, tedy 1 148 000 korun. Tato pečlivě vytvořená replika města poskytla svému novému majiteli bohatě detailní, pohlcující zážitek z luxusního bydlení přímo z obrazovky počítače. Pro někoho dobře investované peníze, pro někoho spíš dobrý základ do skutečné hypotéky. Jo, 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 jako důležité je to slovo základ. Jako 50 tisíc dolarů to je kolik? 10 metrů čtverečních v Praze? Nest Egg. Entropia Universe. Pokud si myslíte, že jsou vajíčka v dnešní době drahá, tak to jste ještě neslyšeli o tomhle virtuální. Okay, Atronik Sauří Královna dlouhou dobu terorizovala obyvatele planety Kalypso a po její porážce se jednomu z hráčů podařilo najít její vejce. Ten následně vejce prodal za šílených 10 000 dolarů tedy 229 000 korun. Vejce se bohužel odmítalo vylíhnout a předmětem v roce 2010 opět změnil majitele, ten ho ale prodal za šílených 70 000 dolarů, což je zhruba 1 608 tisíc korun. Zvejce se nakonec v roce 2013 vyklubal zcela nový typ stvoření, které bylo pojmenováno FIFOX. Jestli to za ty peníze opravdu stálo, je opravdu těžké odhadnout. Nemám tušení. A jsme tu. Here we go. Oh, tohle je to místo, kde vznikl ten slavný klip, chet. Ten slavný klip! Hi -hi -hi. To je majster. On, se točí, on se točí. Klasické. MA4 haul Counter-Strike Global Offensive Counter-Strike od společnosti Valve obsahuje celou řadu hezkých skinů, za které jsou hráči ochotni platit nemalé částky. Takové nože nebo rukavice se prodávají za stovky euro. A když vám padnou z bedny, můžete oslavovat. Ty vole, co stovky euro? En... Nejlepší je, jak schizo, jsou 13 letý, z toho CSK, když třeba za jeden stream, půl ne, radován, tři nože, tak z toho jsou absolutně v... F... ještě měsíc potom prostě. Kámo, Pojďme si dát jedna a jedna dohromady. To, že Gable nechá někoho vytáhnout, no, že za 2,5 euro, jasně znamená, že se vyplatí spolupráce. Prostě, jak jako ten plebs fascinují věci za stovky euro. Když reálně, lec tam vtočí miliardy v tom. Je. Yeah. Haul se no prodal sákruji. za neuvěřitelných 215 tisíc dolarů, tedy za necelých 5 milionů korun. Byl prodán malskému sběrateli skinů, No, takže malckému sběrateli, takže tak nějak jako víš, odkud ty peníze má, no. Tudíž vlastně jakoby tam pak, ono jde o to, že prostě ty CSGO skiny, jak vlastně jako jsou používány jako, jakožto, jakož gamba měná už tak 10 let, tak je to takový, že vlastně, ne, že by to nestálo tyhle ty prachy, ale víš, že to je jako silně nafouknutý tím, že prostě nejde jenom o ty skiny do té hře, ale že to je reálný prostě platidlo pro spoustu kasín doteď který se přihlásil k vlastnictví 26. dubna 2023. Jak je možné, že je tak drahý? Hlavním důvodem jsou čtyři samolepky iBuy Power Holo, které zcela odpovídají barvám modelu skinu. Ten má také neuvěřitelně nízký float, což znamená, že skin je téměř dokonale nový a bez škrábanců. Pokud někdo neví co s penězmi, tak místo skinu si radši kupte členství, nebo použijte tlačítko díky. Ty vole, to je dobrá rada. Ty vole, tedy zase. Crystal Palace Entropia Universe Vesmírná stanice Crystal Palace ve vesmíru Entropia posiluje představu, že průzkum galaxie není levný a to ani ve virtuální sféře. Mm -hmm. Tento mezigalaktický zázrak si hráč Erik koupil za neuvěřitelných 330 tisíc dolarů což je přibližně 7 milionů 582 tisíc. Virtuální <laughs> ještě. 7 míčů za to, aby si hrál, ty tuhle hru, <laughs> to je prostě, Kámo, to je, jak ty sta to je, jak ty lodě za 20 000 dolarů do Star Citizen. Hele, jako my to možná někdy vydáme, že to třeba i bude funkční hra, ale do té doby posláš, nabízí se nabízí víc, než jen unikátní Sem, obydlí. Klip Jsou zde výborná místa na těžbu a lov, což z ní činí lukrativní investici pro ambiciozní hráče. Vzhledem k tomu, že vlastník mohl stanovit daně pro ostatní, kteří loví a provozují kolem ní stanice, mohlo být docela možné s jejím provozem vydělat na slušné živobytí. <tyle> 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 Takový to, když jdeš hrát hru nebo jdeš vydělávat, ale vydělávat hraním he... Hmm. Za tyhle peníze jo, jo. si můžete klidně koupit byt v Praze, ale to už je na vašich prioritách. No dobře, ale tady mám celou planetu, kámo, kdo chce bydlet na Žižkově. Klub Never Die, Entropia Universe. Napadlo vás někdy koupit si celý klub? Pokud vás nebaví kontrolování občanek a řešení bizarních událostí páteční noci, Předu je možná lepší upadu, sáhnout a... potom virtuálním. Neverda je populární virtuální noční klub, opět zasazený v srdci Entropia Universe. Ten založil hráč John Jacobs, který nese přezdívku nečekaně Neverdaj. Aby ho mohl postavit, vzal si skutečnou hypotéku, za kterou ručil svým domem. To se mu vyplatilo, neboť virtuální klub následně prodal za šílených 635 tisíc dolarů, tedy 14 milionů a 584 tisíc korun. Za tuhle sumu nový majitel získal 20 velkých biodomů pro lov a těžbu, kruhovou nákupní zónu s 66 obchody, tisíc apartmánů ve třech různých velikostech, umístěných ve dvou 16 patrových věží a 58 teleportů pro cestování mezi různými nemovitostmi. Tohle už je docela síla. Mě by zajímalo, jak vysvětla v bance, chce hypotéku, tak ručil tím barákem, no. Ještě než budem pokračovat, nezapomeňte rád odběr a zapnout si u zvonečku všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Kámo, to je taková nudžák, je do prdele třeba starší Citizen? Planeta Kalypso, Entropia Universe. Já to Celá hra začala na jediné planetě, která se jmenuje Kalypso. Ta přilákala více než 950 tisíc uživatelů a stala se ústředním prvkem vesmíru Entropie. Na scénu tak přichází firma se jménem Sea Virtual Worlds, která chtěla odkoupit celou planetu. V roce 2011 společnost odkoupila za neuvěřitelných 6 milionů dolarů. A od Tedy... koho? Od koho jako přímo od developerů? Jak můžeš odkoupit tu planetu? Je 137 milionů 628 tisíc korun. Firma plánovala proměnit Calypso v šílenou postu Michaelu Jacksonovi, kde by hráči mohli přispívat jeho různým charitativním organizacím a přitom vzpomínat na krále popů. To se nakonec naštěstí nestalo. Jedno je jisté. Společnost Mind Ark, která za Entropia Universe stojí, se musela utápět v moři peněz. imagine dělat tohle bez NFTčka. Ty píču, dám tam ještě NFT. Tak to je pro dnešní epizodu všechno. To by byla takzvaná předmět, Koupil like. by si z nějaký ze seznamu a děkuji like. všem členům. Čau Vojtas. Tady Filip ze střední. Pamatuješ, jak ses mi na hajzlech při těláku chlubil, že budeš hrát videohry full time, že si reálný majitel, souzher a tak dále? Věk to by byl neuprostný, viď starý brachu, XD. Já už mám dva tituly, šest firem a rodinu. Mezitím co ty očividně ztrácíš poslední zbytky tak svého takzvaného skillu v počítačových hrách. Tomáš, fakt byl fakt blbý. Konec kariéry v 27 letech. No nic, ať nalezneš úplně jinde zdar. <laughs> ten pasta, ale převedená do češtiny. Dejom. Tasty a, a Děkuji za novýho. Vítej tady. Děkuji. Děkuju. Já jsem genius, ten nový Checky funguje normálně na webu a nemusíš nic instalovat. Wow. To to mi ty já si Já doufám, že najdeš uplatnění jinde, jak to bylo přesně v tady stý, i přesně jak to bylo v tady stý pasti. Já fakt doufám, že najdeš uplatnění jinde. Počkej moment. Já musím trošku vyčistit, chápeš, že by tam nezůstal nějaký ty. Hele, já jako by už nejsem tak tlustý, pravděpodobně to zvládnu z tady pozice. Tohle, je moje chodidlo. Co si o tom actually myslíte? Tadyhle je velký žílkování. Tohle je moje chodidlo.